Už ne. Tak jo. Takže ahoj, my jsme Áďa a Monika. No, to jsem nevěděla. A tohle bude video o tom, jak jste se seznámili a pro sebe kamarádky a naše oblíbené věci a takový A tak blbosti. No, prostě. Takže... Takže Áďo, jaký máš oblíbené zvíře? No to musíš hádat ty. Dělej. Počkej, koně? Ne, myslím. Kočky. Jo. Dobrý. Mám asi tu 1000 koček. No, takže Moniko, a jaký je tvoje oblíbený zvíře? To bych taky ráda věděla. No. Takže pes. Kůň. Potkan. Kůň. Co divný. Tak jo. Kdy máš narozeniny? To bych asi věděla, že máš 25.2.2012. Ne. Tak jo, máš narodila jsi se 25.2.2002 a teďka budeš mít 25. Nekecej. Tak jo. Narozeniny tvoje. 15. srpna 2002. Jedna. Jedničku mám. Tak To 2001. se narodila. Tak jo. No, tak dál, no. Kam půjdeš kolej? A do Mošovský? Jo, a říkám, že ty taky. A jo. Tak jo. Věk máš asi 12, ne? No nekecej. A ty, a já? No. Já to nevím. Ty taky zajímavé, jaký máš ty věk. No pojď do. 13. Ty vole. Aha, to vím. A také oblíbené. Jo. Ty. Oblíbený předmět ve škole máš. Ticho. Já nevím. Jaký máš? No to musíš říct ty. A ty jsi mi to neřekla předtím. A co? Dělej, říkej. Hej, Malinko, říkej. Tělocvik? Jo. Dobře. Teďka A tvůj oblíbený předmět ve škole je výtvarka, matika, tělocvik a všechny předměty. Ne. Hudebka, no. Hudebka, výtvarka a hovno. Jsi prostá. Tak jo. No. Oblíbenou barvu máš červenou. Ne. Zelenou. Jo. Pojďme se za mě. No, pojďme se za mě. Pojď. Koukni se za mě. To není černá. Ne, ne, zelená. Tohle je černá. Tak on je barvosa. Tak jo, tvoje oblíbená barva je hnědá a jsi divná. Já mám černou a ty si Tak jo, černou, no. Černou. Jo, dobrý, černou. Jo. Oblíbené. Mám. Liču. Fantu! Já vám ukážu, proč to došlo. Co to je? No, je tady tomu. Tam u plechovky. Fanta! Ty jsi lidí. Ty jsi nejhorší. Počkej, stop. My jsme se... A přešli si to, je to novince. Tak jo, seznámili jsme se, že jsme chodili jakože do školky, sice jsme nechodili spolu, ale to je úplně jedno. Já jsem chodila na Šanov, ale bydlela jsem někde v prdeli. Ne, bydlela jsem někde na Šanově. A někde tam, že jo, ty taky. Takže Já nebyla na Šemově, já jsem bydlela tady furt. no tak prostě jsme byli u červeného kostela. U černýho! U červeného kostela. No a teď už tam nebyli, tam byli úplně někde jinde. Vám přijet nebudu. A chodili jsme spolu ven. Teda možná. Jo, chodili. Jo, chodili a Chodili. teď si tady je takovou Jo, a já jsem si... ukošlízlu. Ne, nebudu ukazovat. Ukošlízlu. No, tak prostě jsem si tady rozplákala to, no. Nějakou, ale měl nějaký úchod. No, takže... A my paní kecal a Ne. já zdám. Ne, Co? tak jo. Čusák! Ty jsi divná.